V současné době hledáme 60 nových lidí, máme otevřeno 60 pozic. Hledáme lidi na naše mise v zahraničí, ale hledáme i lidi po celé České republice na naše pobočky a i na centrálu v Praze. Máme otevřené například pozice šéfy rozvojových humanitárních misí, máme pozice projektových manažerů, koordinátorů lidskoprávních projektů, ale i třeba sociální pracovníky, účetní, účetní kontrolory, finanční manažery. Nehledáme jenom lidi s velkými zkušenostmi, hledáme i absolventy vysokých škol, stážisty, brigádníky, ale dáváme příležitosti maminkám po mateřské dovolené. Člověku v tísni se pracuje skvěle, zvlášť pro lidi, kteří chtějí měnit věci k lepšímu, kteří chtějí práci, která jim dává smysl. V člověku v tísni najdete spousty kamarádů, přátel, ale zároveň i spousty profíků, od kterých se člověk může učit. Jsou to inspirativní lidi, takže samá pozitiva.